To znamená, tři lidi mají dvě KO. Tento okamžik, jo? Ivana, Honza, Čoručína. Posledně radím, to znamená, že ten všechno může rozhodnout. Radíme. Je to na tobě. Takže dobrý večer. Já bych chtěl říct, že toho člověka, kterého dávám, tak ho dávám jenom z toho důvodu, že z těch lidí, co tady jsou, tak nějak jsme si nepovykládali a tak dále, prostě kolem dokola tady tyhle věci, takže já dávám Ivu. Ivana, třetí KO. Takže to jasný, zelený šátek pro Ivanu. Tak, Ivano, vem si zelený šátek a jenom mi řekni, překvapení? Velký. Fakt, že jo. Budeš bojovat s osobou, se kterou jste si nikdy nedali palce. Mě to hrozně štve, ale prostě... A já bych řekla, že už ten boj i vzdávám, protože... Mě je to fakt líto, že jdeme spolu. Já prostě jsem to říkala, že je možný, že nakonec to tak dopadne. Prostě protože... To tak je, no, ale je to hra. Je to hra, no. Je to hra, taky to nějak doma rozdejchám. Holky a vůbec všichni, mějte se a uvidíme se v sobotu. Ahoj. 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 Ne, dobrý, dobrý. Jako mě to líto, jak mi to říkala, že tak bude. Tušila, ty jsi to tušila, znaš? A já si myslím, že to vrátí, že to bude dobré. Důležité součástí. Pomalu, ale jistě by snad už měla být ve spovědnici připravená Ivana, která dnes v rámci druhého zúčtování v tomto týdnu získala celkem tři palce. To znamená, že v sobotu bude hrát hlavní roli. Co hledáš? Co hledáš? Nic, jenom jsem se tak jako dívala, jak to je zalepený a tak jako, jak to tady vlastně vypadá, že? Jsi to neviděla ještě předtím? Viděla, ale tak neměla jsem čas to tak prohlídnout, až teďka. Jinak je zdravím, ahoj Ivana. Ahoj, ahoj, Libore. Dnes zúčtovaná, tedy celkem jasně, ta spovědnice je určena pro tebe. Slzy už oschly? No ne, ještě budou. Byl to pro tebe nejtěžší okamžik zatím z těch všech dnů, kdy jsi ve vile? Když budu brečet, tak to bude dobrý, jo, ale byl to nejtěžší okamžik, protože, no já už nemůžu zase, ne, já to musím překonat, protože prostě Němci mi tady nejblíž a hrozně mi to přijde opravdu, ale fakt jakože líto, že prostě s ní jdu, protože ona prostě není můj protivník a já prostě ani s ní nechci bojovat, jako já prostě budu ráda, když ona bude cítit to, že se bude chtít vrátit, takže já klidně jí to místo tady přenechám. Když ona se bude chtít vrátit, tak já budu ráda za to, že já prostě vypadnu a ona se vrátí. No, vypadá to na dost defenzivní duel. Uh-huh. Jak bys ho popsala, ten duel, který tě čeká? Je to souboj nebo... Ne, to vůbec. To vůbec není souboj. Myslím si, že to už bude takový to, že ještě si za mě budeme jako radit. Hej, a nezapomněla si zbalit to no, a počkej, to. No počkej, já dobře. No. To bych bral, kdybyste hráli třeba o králíka. Jasně. Ale tady je ve hře 11 milionů jasně, korun. Jasně, ale víš co, jakože já mám ráda peníze. Já se tím netajím, prostě já mám ráda peníze, ale já nejdu přes mrtvoli, takže prostě... Ale ty nezabiješ v tom duelu. Ne, já vím, že ho nezabiju jako v tom duelu, ale prostě já jí dám přednost. Prostě když ona bude cítit to, že se chce sem vrátit, tak já jí dám opravdu přednost, protože pro mě ona je kamarádka a já jsem se na ní tady zvykla a klidně jí těch 11 milionů přenechám a to myslím fakt vážně. Já nejsem ten typ. Já možná opravdu mám ráda peníze, to ne, jako, fakt je mám ráda, jako mám je ráda, ale ne, nejsem taková, opravdu nejsem taková, prostě
A tohle je hra. Myslíš, že ti, něco ta Nancy dá z těch 11 milionů třeba? Jo, dá mi to, že, potom třeba vyjde a budeme se spolu normálně bavit, budeme komunikovat. Bude, doufám, že bude taková, jaká je tady a já v to pevně věřím. Já jenom tě přeruším na chvíli. Přeci jenom tady na tomhle místě v noční show sedím víceméně už po třetí, když to tak vezmu. Tohle sliboval i Tony. Jasně, co sledoval i Tony, jakože... Že Tony taky sliboval takové jako sliby, jo, že... Jo, no a tak jako to... Já nejsem Tony, že jo? Takže já se s ním nesrovnávám a hlavně Tony je mi úplně ukradnej. Já jsem tady sama za sebe. Pojďme zpátky k dnešku, tedy k zúčtování. Jak jste reagovali vy všichni vyvolení na tu náhlou změnu? Protože ve čtvrtek obvykle bývá výzva. Jasně, tak já jsem reagoval tak, že opravdu tohle je hra... Tohle je akční hra a samozřejmě čím větší sledovanost, tím líp, takže já jsem si říkala, jo, tak prostě je to takový akční, pro lidi je to zábavnější, že jo, přitáhne to víc lidí. Já jsem se tomu ještě jako do nějaké chvíle usmívala, ale pak už jakože opak usmívání začala jsem brečet, no. A co ostatní? A co ostatní, takže ostatní... Koho to nejvíc vyvedlo z mírek, to byl nejvíc překvapený? Nejvíc překvapený tím byla jakože Nancy, si myslím, a pak si myslím, že jakože všichni se tak říkali, jo, tak jakože v pohodě, no. Jakože, že to tak je, nebo to, no. Vzhledem k tomu, že jste s Nancy kamarádky, tak no. Koho si chtěla vzít? Nancy, koho si chtěla vzít, tak my jsme předtím jako diskutovali, já jsem jí radila, že prostě je Georginu, protože já k ní mám taky jakože určité věci, které se mi nelíbí. Myslím si, že ona je vyloženě hráčka, chce se tady udržet co nejdýl, bude dělat všechno pro to, aby lidi pobavila. Půjde do cokoliv, udělá cokoliv prostě pro tuhle hru. Nancy s tím souhlasila, chtěla vyzvat Georginu? Ona se rozmyšlela mezi Georginou a Honzou, protože prostě Georginy přišlo líto, že ona hraje tak jakože na city, že prostě, no víš co, já tady chci být jako prostě co nejdýl, abych potom se mala odstěhovat od těch rodičů, našetřit si na nějaký nájem nebo takhle. Takže já si myslím, asi že... Honza. Ne, já si myslím, že spíš potom byla rozhodnutá pro tu Georginu, protože ona si myslela, že když bude další palcování, tak Georgina bude dávat hlasy mě, tím pádem mě ohrozí, takže si myslím, že Nancy by označila Georginu. No, já chápu docela tu averzi i trošku z jiného pohledu vůči Georgině z tvý strany, protože přeci jen ty nejsi zvyklá na to, dostávat těch palců příliš dvakrát ale jo, za sebou. Já jsem zvykla na to dostávat palců příliš. Dvakrát za sebou si to teď získala od Georginy a dneska se k Georgině přidal ještě Radim a Dominik. Jasně, no. Jak si to vysvětluješ? Jo, od Dominika já jsem to čekala, protože já jsem si tak v hlavě jako říkala, že od koho by to mohlo být. Protože Dominik se opravdu baví s každým a už ze začátku mě označil kvůli konfliktu s Danem, takže od Dominika jsem to čekala, ale od Radima jsem to opravdu nečekala, protože on byl člověk, kterého jsem označila ten první týden, že jsme si jakože asi nejblíž, protože jsme si fakt rozuměli, jakože on byl z vesnice a já, že jsem z vesnice a prostě jsme si to tak jakože, že všechno to a... Proč to udělal? Proč to udělal? Já si myslím, že on je hráč, možná byl domluvený už někým, nebo už se třeba domluvali, komu dá palce, anebo to cítil, jak to cítil, no, jako že prostě mu nepřišlo, že spolu komunikujeme, nebo takhle, ale jako já mu to nevyčítám, prostě každý, ať si tady v té hře dělá, co chce. Nemůže v tomhle tom gestu, že tady Dominik, Radim, co by nové palce pro tebe, no. Hrát roli právě ta Georgina? Není to souboj tebe a Georgina? Tak souboj, já bych jako neřekla prostě, ne, to si nemyslím, tak bych to ukončila. Dobře, já to taky pomalu si ukončím, děkuji ti moc krát, že jsi strávila se mnou pár minut v noční show. Ano. Přeju ti pevný nervy. No, tak já. A hodně síly do soboty. Jo, tak hodně síly toho nepotřebuju, my jsme kamarádky v Nancy. No, ale přeci jenom důle to pořád je. Beře 11 milionů, na to nikdy nezapomeň. Prachy nejsou všechno. Dobře, měj se hezky, ahoj. Už máme to bílý víno, to bylo pro nás, no. Ale nám jenom jedno, ale dobrý. Dvě? Ne. Dali jedno. Jo, jedno. Aspoň něco. Nancy. Já jsem asi říkala, že to bude hrozný kruh, já tam budu. Stále, já byl tam Libor. A můžu o tom mluvit? Ne, nemůžu. Takže Libor tam byl, ale. No, byl, no. Já to budu otevřít, a neplakala jsi, ne? No, jako jo, no. Mm-hmm. Ale jenom, co se týkalo otázek, jako... A neříkej radši už nic. Jsem plakala, ale jinak... Nic neříkej už, Ivan.